Dobrý večer. Já jsem připraven začít. Já všechny vítám tady dnes večer u obrazovky. Já vím, že to není tak úplně jednoduchý všeho nechat a zasednout k obrazovce, když prostě ty práce, hlavně v domácnosti, hlavně dámy, mají hodně. A tak o to víc si vážím, že ten čas novinkám Skyway věnujete, nebo vůbec tématu Skyway. Budeme mluvit dneska o novinkách, budeme si říkat něco o investování, budeme si říkat něco o tom, jak jsme ochotni myšlenku Skyway šířit, budeme si říkat něco o ekologii, budeme mluvit i o tom, co nás čeká. Takže ještě jednou vás všechny vítám. Já ještě chvilku počkám, jestli se přihlásí další. Přál bych si, nebo chtěl bych, kdybyste mi dali zpětnou vazbu, jestli se dobře slyšíme, jestli jsem dost nahlas, jestli je dobrý obraz. Takže vidím, že OK, stačí hvězdičky, nebo počujeme, vidíme výborně. Dobře, takže pokud jsme připraveni, máme kolem sebe kafe a podobně. Já jsem si teďka uvědomil, že já tady nemám vodu, ale snad to nějak zvládnu. Kafe není moje parketa ani nic podobného. Takže no, zvládnu to určitě bez vody. Pojďme do toho, pojďme na to. Vy vidíte na obrazovce aplikaci A2 Hunter. Je to aplikace úplně nová. Je to aplikace, kterou jsem vyzkoušel. V podstatě asi 3 nebo 4 pokusy jsem udělal, tak jak zbýval čas. Tohleto, co vidíte, tak je. A ještě než to řeknu, zkusme. Děkuji. Manželka mi přinesla vodu, to je úžasná. Já mám úžasnou manželku. Takže zkusme hádat, odkud to je. Vidíte hrad? Vidíte hrad a já se nebudu dlouho napínat. Tenhle hrad se jmenuje Špilberk, takže jsme v Brně. Já jsem to dělal z balkónu hotelu, kde jsem spal minulý týden se čtvrtka na pátek. Měl jsem tam tolik jednání nebo tolik práce, že jsem prostě nestačil, nestihl odjet domů, ale samozřejmě bylo plánovaný. Samozřejmě, že manželka na to nedělala dopředu. A ráno jsem měl chvilku, tak jsem si zkoušel aplikaci, to jsem měl čerstvě, tu aplikaci vlastně od odpoledne minulého dne, od čtvrtka. A musím říct, že když se to povede, já bych tady v tomhle případě nechtěl dělat plošnou reklamu. Musím říct, že to není vychytaný. Párkrát se mi to potom nepovedlo. Povedlo se mi to asi z 5 pokusů jenom 3krát se napojit a vyprodukovat ten model. Musím říct, že pokud se to povede, tak to je úžasný. Ono to jezdí, vy si tam volíte kabinky, volíte si tam moduly, osobní nebo i nákladní, volíte si tam, jaký chcete podpěry, volíte si tam, jakou chcete trať, jestli měkkou, polotvrdou nebo tvrdou, takhle jak to vidíte tady. Volíte si tam i stanice. Takže opravdu chtěl jsem Brňáky překvapit, hlavně ty Brňáky, kteří samozřejmě fandějí technologii Skyway, tak jsem chtěl překvapit, že už jim to tam jezdí. Bohužel celá ta aplikace nebo celý tento video, který tam spustíte, tak nejde
přesunout nebo poslat v podobě třeba MP4, ale já si myslím, že to se bude vyvíjet dál a dál. Já už tady mám upgrade, myslím, že za necelých 500, 480 korun. Ta aplikace, ta startovací sada stála, myslím, 2500 necelý. Takže nevím, není to drahý ani levný, si myslím. Rozhodně to, co to umí, nebo to, co by to mělo umět, a co to, věřím, bude umět, tak za to cenu se to prostě vyplatí a tu práci to udělá, i kdyby se to podařilo. Prostě víte, co ono jde o to, že hledáte místo, zaujmete postavení, zaujmete místo a musíte samozřejmě naplánovat čas a to místo. No a pak zjistíte, že to nejde, že třeba nemáte data, nemáte dostatečně rychlý data, anebo musím říct, že to baští baterie nebo energii, kterou čerpáte z baterií, tak rychle, že musíte dost spěchat, pokud nejste někde blízko u zdroje. Takže to jsou zatím negativa, ale pozitiva převažují negativa. Sami můžete posoudit, jestli se to vyplatí nebo ne. Takže když pak pošlete takovouhle fotku někomu známému z jeho ulice nebo z jeho města, tak si myslím, že to je velmi působivé. A to samé, když teďka jednáme z politiky, tak už se moc těším, až jim některým takovouhle fotku pošlu z jejich města, z jejich ulice. No, myslím si, že jsem tady vyčerpal to, co jsem chtěl říct. Něco jste si zatím přečetli. Můžeme jít dál. Já bych to dneska nechtěl tak úplně natahovat. Uvidíme, jak nám to vyjde. Nenechalo mě klidným, myslím si, i stejně jako řadu z vás, zpráva o Lombardii. Vidíte, že to, co se dělo v Lombardii, nebo to, co a ty následky potom nejsou úplně příznivé pro nás, pro šíření Skyway. Myslím, že nás to hodilo trošku zpátky, protože zprávy v podobě, tak jak to tady vidíte, všechno je lež, to už jsme dlouho neslyšeli ani nečetli, myslím si, že minimálně rok. My, co jsme tady v projektu přes 2 roky, 2,5, 3 roky, tak z začátku jsme na to byli zvyklí. Dneska už jsme zhyčkaní a už prostě tohleto neslyšíme, nečteme. No ale teď se nám to trošku připomnělo, ale není to tím, že technologie Skyway je v plenkách, je samozřejmě naopak, jak víme, ale je to tím, že tam prostě někdo prezentoval prostě takovým způsobem, že ta prezentace prostě sama o sobě byla nevěrohodná. Tady vidíte reakci pana Junického. Já bych prostě styděl jsem se za to, že se to vůbec dostal k panu Junickému, že to musel řešit. Nechápu, kdo jednal jeho jménem. Nechápu, co to bylo, možná to byli nějaký placený záškodníci, ale pokud to byl někdo z nás, tak velmi lituju, že k tomu došlo, protože jak víme, my v České republice máme systém vzdělávání už od srpna loňského roku, který začíná retorikou, takže minimálně je potřeba, aby ten, kdo prezentuje, měl retorické školení a ten systém vzdělávání je ten základ je minimálně na půl roku, takže pokud někdo chce prezentovat na veřejnosti, nikdy nevíme, kdo tam v tom obecenstvu sedí, může se stát cokoliv, můžou tam sedět lidi z České národní banky nebo něco takového. Mimochodem, to se taky stalo už.
i když v dávné minulosti, řekněme, v úvozovkách, v dávné minulosti, tím myslím před 3 lety. Ale jak říkám, nikdy nevíte, jak to může uškodit, jak to může, kolik lidí to může otrávit a jak se to může téměř okamžitě dostat do tisku a do sdělovacích prostředků. Takže znova upozorňuji na to, že nikdo není oprávněn prezentovat na veřejnosti, pokud nemá minimálně retorické školení. Já když už jsem tady u toho, tak bych chtěl připomenout, protože já to tam myslím v té prezentaci nemám. Máme retorický seminář 25.3. v Brně v hotelu Myslivna. Začínáme v 10 hodin. Tímto všechny vás, kteří máte ambice prezentovat technologii Skyway, ale víte co, já tím nemyslím jenom nějaký veřejný prezentace pro široké publikum, ale retorický seminář by měl mít každý, kdo prezentuje technologii Skyway. To znamená i jednotlivci. Když si s ním sednu na kávičku někde v kavárně kolem, víte, jak to je, tam někdy ten stůl neodlučníme kolem, je řada stolu, který když chtějí, tak to slyší. Takže nikdy to není úplně privátní, pokud nejsme u někoho doma, ale už jenom ten náš partner, na kterého mluvíme, tak si zaslouží, aby náš přednes byl vyvážený a hlavně a věrohodný a hlavně vypovídající. To znamená, že měl odrážet skutečný stav technologie Skyway a měl by ho umět popsat. Tady vidíte, že pan profesor Junický, vidíte, že se tady zabývá i škodou, která tím může vzniknout, ale mluví taky o tom, že tu technologii bychom měli nechat popisovat technologii, tu práci bychom měli nechat na mateřské společnosti, kde máme kvalifikovaný personál a co se týče nás, účastníků nebo nás investorů, kteří jsme zainvestovaní přes Skyway Capital, tak tady bychom se měli omezit jenom na povšechné informace, které nejdou tak hluboko do těch odborných zdrojů a kde není taková možnost se prostě mýlit a plíst. Nikdo z nás nebo málo kdo z nás je, abych někoho neurazil, konkrétně třeba Lídu. Lída je dopravní inženýr, to je Lída, je tady nebudu představovat příjmením, ale je to naše kolegyně, která prezentuje teďka už samostatně v Brně. Takže, ale málo kdo z nás má takové vzdělání, aby jsme mohli s plnou zodpovědností prezentovat technologii do takové hloubky, které si nejsme jistí. Takže, co se týče toho, co se stalo v Lombardii, já si myslím, že by to mohlo stačit. Ještě jednou zopakuju, prosím, ne, nedělejte to. Máme za sebou pár takových epizod, myslím si, že se jedna odehrála ve slovenské televizi a tak dále. Prostě nedodá to věrohodnosti, nedodá to vážnosti. Já potom, když jednám z politiky, tak oni se třeba i usmívají a připomenou mi třeba i tu druhou společnost, mluvím teďka o Swigu, jakým způsobem oni prezentují, jakým způsobem oni se vyjadřují o technologii Skyway. Takže opravdu rozum do hrsti a dělejme to tak, jak se to dělat má.
Tady vidíme, že nejenom negativně se píše dneska, samozřejmě převažují zprávy pozitivní o technologii Skyway. Já si myslím, že řada z nás se dívala třeba na stránky RSV Systems a tam jsou soustředěné tiskové zprávy. Myslím, že jsem jich napočítal 96 tiskových médií, myslím národních tiskových médií, to znamená ne okresních nebo krajských plátků, ale významných médií a těch 96 zpráv v těch médiích, které jsem jmenoval, jsou samozřejmě pozitivní zprávy a ty zprávy přibývají a je jich stále víc a víc. Nedávno jsem se hodně potýkal s tím, když říkám nedávno, tak to je třeba rok zpátky, tak jsem se hodně potýkal s tím, že mi lidi říkali, no ať se o tom nikde nepíše, nikde jsme o tom neslyšeli, nečetli a tak dále. To jsou úžasné věci, které se teďka posouvají, které můžeme využívat, pokud už řada z nás si něco přečetla v tisku. Není to tak úplně běžný zatím v České republice, ale slibuju, že uděláme všechno, aby to tak bylo. Ale v zahraničním tisku, pokud čtete třeba anglicky tištěná média, tak tam už je mnoho zpráv. Můžeme si to příště třeba ukázat, nebo se podívejte na stránky RSV systému. Tady, co se týče přeloženo Lidové noviny, Národná gazeta, tak tady se píše, já jsem to sem dal schválně, protože vy si myslím, že všichni pamatujete nebo víte, že tisk v Bělorusku pana Jeneckého z začátku měl tendenci prostě rozsupovat a hlavně jeden významný, já jsem chtěl říct plátek, ale nechci snižovat jeho autoritu, se do pana Jeneckého nebo na naší technologie prostě pouštěl bez servítek a využíval prostě nejenom prostě polopravdy, ale i nepravdy. Takže ty názory, které byly prezentovány v Bělorusku, prostě nebyly tak úplně vstřícné našemu projektu. No ale dneska i tam se to otočilo, víte, jak to je pod svícnem. Ne, to je blbej příměr, chci říct, doma není nikdo prorokem, tohle jsem chtěl říct, prostě doma jste vždycky nejvíc odsuzováni. Takže to samé se dělo v Bělorusku. Pamatujeme na tu aféru s běloruským ministrem dopravy, kdy pamatujeme vlastně i na tu zásadní skutečnost, že musel pan Unický víceméně byl donucen odejít do Spojených arabských emirátů. Přestože dneska to hodnotíme jako pozitivní událost, ale myslím si, že mu takovně dospěhu nebylo, když přes všechny povolení, které měl a přes všechny přísliby a dohody například s prezidentem Lukašenkem, tak prostě bylo velmi obtížné dokoupit pozemky, na kterých se měl pokračovat ve budování vysokorychlostní trati až do vzdálenosti 25 nebo respektive 22 kilometrů. Takže tam se nám ta výstavba minimálně zdržela. No ale, jak říkám, dneska jsme v Emirátech. Takže vrátím se ještě k tomu, co píše Národná gazeta nebo Lidové noviny, jak to je přeložený v našem překladu do češtiny. Oni píšou, že projekt, který se ještě nedávno zdál jako vzdálený sen, nabývá reálné rysy. No, to je, ten článek je samozřejmě dlouhý, já ho tady číst nebudu, vy se můžete přičíst na stránkách, ale je to dobrá zpráva, když i
domovské zemi, kde Skyway se v podstatě narodilo. I přesto, že probíhaly pokusy už předtím na různých místech světa, jinde v Litvě a v Ozerech, v Rusku a i v Austrálii a i v Jižní Africe. Tak ale to narození toho 29. listopadu, kdy se nám to poprvé rozjelo, tak to proběhlo v Bělorusku, Marina Gorce. A to si myslím, že je datum, které vyjede do dějin. Takže myslím si, že i pod tlakem skutečností, které nejde nějak ovlivnit, tak světový tisk je nám nakloněn. No, pojďme se podívat, co tady máme dál. Já jsem chtěl připomenout krátce, co to vůbec je Skyway a jak jsme takovou tu krátkou historii. Když se tady podíváte na ten text, za necelých 5 let provozu bylo vyrobeno 9 prototypů kolových vozidel a z toho 7 osobních a 2 nákladní vozidla. Tady máte ty texty. Já si vždycky zapomínám tu červenou šipku. Takže to je nádherný snímek. Já jsem na něj hodně pyšnej, hodně rád ho prezentuju. Dneska jsem byl v tiskárně, nechal jsem připravit některé plakáty, velké plakáty v rozměru A1. Tenhle ten není tak úplně mezi nima, protože nemá dostatečné rozlišení, ale mám tam další plakáty, které budou na prodeje, budou na bíce, budu je distribuovat, pokud bude zájem. Takže to je našich 9 vozidel, včetně dopravního pásu, přepravníku. Chybí tady Unicont, jak vidíte, je tady jenom Unitrack, ale jinak tady jsou všechny vozidla. Já si myslím, že za pět let to je úžasná, úžasná práce. Tady bych chtěl jenom připomenout třeba Siemens se svojí technologií, magneticko-levitující technologií, kdy společnost Siemens začala vyvíjet tuto technologii v roce 1936 a až v roce 2001 došlo k první a jediné realizaci. Já jsem umyslně neřekl zatím jediné, protože je to definitivně jediná realizace. Jak víme, Siemens v loňském roce ukončila vývoj. Ten vývoj stál Siemens 7 miliard dolarů a ta doba, kterou potřebovali na vývoj, to už jsem řekl. Musím ale k tomu doplnit, že měli maximální podporu hlavně Německé spolkové republiky a měli podporu, co se týče financí. Takže to samozřejmě ani jedno z toho říct nemůžeme o panu Junickém, protože, jak víte, tak tu podporu mě neměl, naopak měl proti sobě celý svět, hlavně konkurenci z celého světa. Takže i přesto všechno se nám podařilo, nebo panu Junickému se podařilo za necelých 5 let, dostat tyhle vozidla v podstatě na trh a ve většině případů certifikovat. Dneska, jak víme, čekáme na certifikaci vysokorychlostního Inubisu. Ty důvody, proč zatím čekáme, nebo proč už ta trať nebyla postavena v Marina Gorce, jsem trošku zmínil, možná ještě doplním. Ta aféra s běloruským ministrem dopravy se ukončila tím, že pan ministr musel odejít, byla to korupční aféra a asi bych nerad veřejně tady sděloval, kdo zatím byl v pozadí, ale já už jsem tu firmu tady jmenoval, takže vy si to dáte do souvislosti už sami. Takže
ten vývoj, který zaznamenáváme, je prostě úžasný. Pojďme se podívat, pojďme trošku porovnat. Tady vidíte, jaký obrovský skok jsme udělali. Tohleto vozidlo, nebo tenhle ten motor, vozidlo, osobní automobil, ten nám vzniknul, nebo řekněme v předminulém století, pan Henry Ford někde v roce 2010 až 20, 14, 15, poprvé rozjel velkosériovou výrobu, takže to je víc než 100 let. Za těch 100 let se nic neudálo, nikdo s ničím novým nepřišel. A tady vidíte ten obrovský skok, kdy jsme přeskočili několik vývojových stádí a prostě dostali jsme se, já nevím, když porovnáváme třeba pohonou jednotku. Aha, tak teď mi to ta šipka stávkuje, to se omlouvám. A už. Když porovnáváme pohonou jednotku, tohle všichni známe, všichni to máme pod kapotou, všichni víme, nebo si umíme představit, kolik to váží a kolik je tam různých dílů a skupin součástek, kolik je tam materiálu, kolik je tam různých náplní a tak dále, nebudu to dlouze rozebírat. A pokud bychom to měli porovnat s naší pohonou jednotkou, tak vidíte ten obrovský rozdíl a tady v tom je vidět ten skok, který jsme zaznamenali. Pokud bychom srovnali spotřebu, tak to vidíte sami. Ta spotřeba toho osobního automobilu, spotřebu známe. Já jsem tady trošku ještě podhodnotil. Myslím si, že by byla při 150 km rychlosti ještě vyšší. Ale pokud bychom přepočítali spotřebu našeho unibusu na konvenční palivo, tu energii, kterou potřebujeme k dosažení 150 km rychlosti při 3 pasažerech, tak se dostaneme na číslo 0,35 litrů na 100 km. Tak co myslíte, je to skok? Je to skok dopředu? Je to to vákuum, který tady bylo víc než 100 let? Prostě pan Unický spolu s námi velmi účinně velmi účinně nahradil. To, že ten motor, když mluvím o účinnosti, tak jeho účinnost je prostě někde úplně jinde než účinnost elektrokola v našem unibusu. O tom svědčí jenom ta spotřeba, jenom když si vydělíte tyhle dvě hodnoty, tak se dostanete na tohle číslo. Takže tady si myslím, že za všechno, co bych tady mohl jmenovat, za všechny ty výhody, já si myslím, že jsem jich měl, kterých mám na prezentaci asi 17 těch hlavních výhod. Samozřejmě, že ta drtivá největší výhoda je ekologie. To, co nám prostě lítá z vejfuku, prostě to zkrátím, tady prostě spalujeme fosilní paliva, tady spalujeme naftu, benzín, takže to, co lítá z vejfuku a to, co lítá z opotřebovaných pneumatik, tak prostě to my tady nemáme. A další výhody. Já si myslím, že co týče technologie, tady nechtěl jsem dneska dělat prezentaci technologie, já jsem chtěl připomenout, proč to vlastně stojí za to, aby jsme se do toho pustili s plnou vervou, proč to zachraňuje planetu, proč to zachraňuje v podstatě nějakých 7 až 8 miliard lidí do budoucna, proč s čistým svědomím, ti, kdo se na tom podílíme, s čistým svědomím můžeme říct našim dětem, my jsme něco udělali pro to, abyste tady mohli žít dál a pokud možno zdraví, tak si myslím, že tato myšlenka nebo tato věta, kterou jednou řekneme našim dětem a vnukům, tak ta stojí za to. No, co týče novinek,
Možná bych se mohl zmínit o Brazílii nebo dalších zemích, ale já pořád vidím jako nejúžasnější a největší novinku, nebo respektive to přelomové období, kdy se tvoří ve Spojených arabských emirátech. To mě prostě nadchýná a tady vidím obrovský potenciál, obrovský posun. Já, když jednám s kýmkoliv, tak a řeknu Spojené arabské emiráty, tak je to úplně, úplně o něčem jiným, úplně něco jiného. Ta situace se vyvíjí úplně jinak, než když jsem mluvil o Bělorusku. Tím samozřejmě vůbec já, jako Milan Trčka, nechci říct, že mám něco proti Bělorusku, naopak, ale to povědomí je tady prostě v České republice takový, jaký je. Hlavně u těch významnějších osobností, takže... A to je jenom jeden pohled. Druhý pohled je minimálně o tom, že v Emirátech se buduje výrobní kapacita, že se tam buduje univerzita, že se tam buduje showroom a že v podstatě to, co se bude dít teďka na přelomu dubna a května, to znamená dokončení první 400-metrový trati a v podstatě zprovoznění toho showroomu, jak jsem o tom mluvil, a kdy následně nastane expanze pro ty projekty, které jsou dneska připravené. No, pojďme dál. Já jsem teďka při posledních několika prezentacích zaznamenal jednu velmi významnou pro mě skutečnost, a to, že řada z nás si málo uvědomuje, co to vlastně znamená nominální hodnota. Tak já bych to tady chtěl trošku osvětlit. Vzal jsem si na to texty z Wikipedie. To jsou texty, které jsou všeobecně uznávané. Chtěl bych říct, je to tady krásně popsaný, jednoduše popsaný, takže nominální hodnota je peněžní hodnota přiřazená k určité složce majetku. No a peněžní prostředky, ceniny, pohledávky, závazky. Nás se týká možná to slovo ceniny, ale já se k tomu ještě vrátím. Obvykle je na penězích a ceninách tato nominální hodnota přímo uvedena. Tak co myslíte, je to tak? Je tam uvedena nominální hodnota? Pojďme se na to podívat. Já tady mám překlad našeho certifikátu a když se podíváte, že tady ta paní registrovaná držitelka, v tomhle případě je to moje manželka, já jsem ji trošku tam upravil, aby to nebylo tak úplně veřejný. A vidíte, že to jsou přesně ty texty, které jsou tady na certifikátu, přeložený do češtiny. Takže jmenovaná je držitelka 405 tisíc kmenových akcí o jmenovité hodnotě 1 americký dolar. Takže jmenovitá hodnota jedna akcie rovná se 1 americký dolar. Za to se nemusíme stydět a nemusíme to prostě tajit, nemusíme to zakrývat, protože to je ten základ, o kterém bychom měli mluvit při našich prezentacích. Další informace z Wikipedie je typické. Je to u akcí, jejichž nominální hodnota bývá určena jednou provždy. V době emise podle vzorce nominální hodnota rovná se základní kapitál lomeno počet vydaných akcí. Základní kapitál v našem případě je, jak víme, 400 miliard ano, amerických dolarů. Všechno se ta šipka nefunguje. A jak jsme k tomu dospěli, to v podstatě řekl pan Junický mimo jiné na Ecofestu,
Můžete si to, ty jeho proslov je v záznamech, já vám klidně pošlu, anebo si to můžete najít prostě v novinkách, v historii, nebo se podívat přímo na ty záznamy z Ecofestu, kde pan Junický vysvětluje, už po několikáté, jak jsme dospěli k nominální hodnotě, že jako u každé akciové společnosti nominální hodnotu určuje auditorská společnost, která mapuje, která samozřejmě za úplatu. Není to jednoduchý proces, není to levný proces, ale je to nutný. Mapuje technologie, respektive know-how, v tomhle případě pana Junického. Know-how mapuje jeho potenciál, to znamená, jakým způsobem může vstoupit na trh, mapuje tam období 10 let, to znamená desetiletý výhled, mapuje celý ten tržní prostor na celé planetě a určí teda tu základní cenu. Takže ještě jednou k tomu vzorci. Nominální hodnota rovná se základní kapitál, to je, jak jsem říkal, 400 miliard dolarů a počet vydaných akcí, jak víme, je 400 miliard. To znamená, pokud 400 miliard dolarů rozdělíme do 400 miliard akcí, tak logicky z toho vyplývá, že jedna akcie má hodnotu 1 dolar. Pojďme dál. Skutečná hodnota se neustále mění v závislosti na poptávce po dané akci. Takže teď už jsme u skutečné hodnoty, nebo respektive u tržní hodnoty, to je jiný pojem. Takže pokud někdo prezentujeme třeba balíčky, nebo pokud prezentujeme nominální hodnotu, a pokud se tam v tomhle okamžiku spleteme a řekneme tržní hodnotu nebo skutečnou hodnotu, tak tady už se dopouštíme velmi hrubé chyby. Tady už bych byl hodně opatrný. A já nevím, jakým způsobem, já si na teďka musím trošku se o tom pobavit s lidmi, kteří prezentují, nebo s lídry a s experty a s mastery a s top experty. Nevím, jakým způsobem prezentujete tu hodnotu. Myslím si, že pokud bychom prezentovali budoucí hodnotu, tak tady opravdu musíme být hodně opatrní, aby jsme stanovovali nějakou hodnotu, aby jsme prostě prezentovali veřejně, že já nevím, za rok, za dva bude mít naše akcie hodnotu takovou nebo makovou. Tady byl, jak říkám, hodně opatrný. Takže ten výhled nějaký prostě můžeme porovnávat, můžeme říkat na příkladech třeba od jiných společností a podobně, ale slibovat hodnotu akcí výhledově třeba za rok, řekněme do roka, to bude mít hodnotu 1 dolar nebo 2 dolary, tak to se prostě vymstí a já si myslím, že už se to několikrát v minulosti vymstilo, ale ne v malém měřítku, ale dokonce v celorepublikovém měřítku. Bylo to velmi nepříjemné, trvalo to hodně přes půl roku a nechtěl bych se k tomu vracet. No, pojďme ještě dál. Český právní systém používá výhradně zcela ekvivalentní pojem jmenovitá hodnota. No, tady bych chtěl u toho, tak řekněme, skončit. Není to složitý text, každý z nás se to může na té Wikipedii najít. Chtěl bych, aby jsme se toho všichni drželi a aby jsme, pokud budeme určovat hodnotu naší nebo stanovat hodnotu našich akcí, tak bychom vždycky používali termín nominální hodnota nebo případně jmenovitá hodnota. Možná, co se týče tržní hodnoty, tak co se týče IPO, to znamená vstupu do otevřené nabídky,
tak možná, že by mohlo zaznít, protože to jsou taky slova panenického, že jakmile vstoupíme do otevřené nabídky, nebo respektive tak, že jinak to řeknu, že vstoupíme do otevřené nabídky až v okamžiku, kdy bude nominální hodnota se rovna tržní hodnotě. Tohle by se snad ještě dalo říct, ale kdy to bude, tak na to opravdu pozor. Takže tenhle obrázek už jsem tady měl. Je to ještě jednou o tom, že na cenném papíru je většinou nominální hodnota vyčíslená a to je to, čeho se můžeme držet a co s klidným svědomím můžeme prezentovat. No. Pokud bychom se vrátili nebo vydali do informací o různých balíčcích, tak jsem si tady na mátkově vybral balíček Stabil a balíček Business. Tak tady vidíte, že za $1,000 koupíme 35 tisíc podílů balíčku a že těch 35 tisíc podílů tady nominální hodnota představuje $35,000 a pokud bychom to přepočítali, nevím, jaký kurz jsem tady použil, tak můžeme tu hodnotu vyjádřit i v českých korunách. Ale znova, je to opravdu výbušné informace. My jsme řekli, ano, 805 tisíc korun, v tomhle případě balíčku Stabil, dostanete za půl roku, tak to opravdu je výbušná zpráva a opravdu na to pozor. A myslím si, že ale řada z nás ty zkušenosti má, protože možná to tak trošku bylo zvykem prezentovat v nedávné minulosti. Takže balíček Business, něco podobného. Tady můžeme klientovi říct, že nominální hodnota je $78,000, což podle kurzu může představovat 1, skoro 8 milionů korun. Ano, to je nominální hodnota tohoto balíčku, ale kdy se to potká s tržní hodnotou, to prostě uvidíme. Samozřejmě, že všichni máme nějaký svůj názor, všichni víme, jakým obrovským tempem se řítíme dopředu, doslova řítíme, protože jestliže se vrátím k těm obrázkům seminátů, tak já jsem si nestihl už jsem zařadit obrázky, kde je vidět, že se tam buduje i v noci, že tam svítí reflektory a že se jede prostě na plný obrátky, tak aby se stihlo to, co bylo naplánováno. Víme, že tam je 5 měsíců sklus, ale přesto chci říct, že pojďme si zkusit srovnat ty termíny. V prosinci 2017, prosinci 2017 se rozhodlo v Emirátech. V dubnu 2018 se podepsali smlouvy, v květnu se začalo stavět a s největší pravděpodobností v dubnu nebo v květnu bude hotová první trať. A teď si to pojďte hodit třeba do českých poměrů, kde je stavební povolení, kde je projektová dokumentace, kde je to všechno ostatní, celá ta administrativa kolem toho a kde jsou ty skuteční stavební aktivity. Myslím si, že tohle, co jsem tady popsal, by v České republice trvalo. Zkuste mi schválně napsat, já se tady nemám možnost ptát. Mám se možnost ptát, ale nemám možnost získat odpověď. Zkuste mi napsat třeba někdo, jak si myslíte, že by to trvalo tady dlouho a v Emirátech. To je prostě plus minus jeden rok. Plus minus jeden rok a máme postavenou první trať. Takže to je to obrovský tempo a pokud to půjde tímhle tempem, tak všechno to, co jsme říkali, to, co jsme plánovali, to, co jsme, o čem jsme mluvili,
tak se třeba i v minulosti ty optimistické termíny, které jsme třeba opakovali, tak si myslím, že nejsou tak úplně nereálné. No, takže ještě jednou, ještě já se podívám, kolik mám hodin, ano, zatím to vypadá dobře. Ještě jednou k těm balíčkům, jsou to jenom vzorky. Vidíte, že tady máme diskont 1,35, 1,35 a 1,39 si myslí. Já si myslím, že to je prostě úžasný diskont. Je to úžasný diskont z toho pohledu. Samozřejmě, že ten diskont nemůžeme srovnávat s diskontem třeba před 2-3 lety, ale kde jsme byli před 3 lety? Před 2 lety? 2 lety? Ten diskont prostě byl odpovídající. Jestliže já si pamatuju diskont třeba 1,350, tak to znamená více jak 10x výhodnější diskont, než máme dneska, ale ten diskont byl prostě odpovídající, protože v tu dobu nebylo nic, v tu dobu to ještě nejezdilo ani. V tu dobu jsme zaznamenali na Inotransu první představení našeho Unibusu a Unibiku. To byla první vlaštovka, pak se nám to v listopadu, 29. listopadu 2016 rozjelo. Dobře, ale co dál? Jsme nevěděli, jestli to bude trvat 10 let. My jsme netušili, co bude dál. Takže ten diskont byl odpovídající. A jestliže dneska tady máme diskont 1,39 na takový trošku zajímavější balíček, nechci tady mluvit o těch menších, tak já si myslím, že to je úžasný, protože to riziko v dnešní době, když vidíme, když máme na dosah realizaci komerčních projektů, když víme, že se v Emirátech buduje, že ty stavby mají hodnotu několik miliard dolarů, že to jsou největší stavby, nebo že to je největší stavba v posledních 5 letech v Emirátech, což musím říct, že jako klobouk dolů, protože tam se staví obrovské stavby, jak víme. Takže tady je to prostě úžasný diskont, nádherný diskont a kdy jindy by se to mělo prodávat nebo nabízet nebo ta myšlenka posouvat než dnes. Protože nikdo z nás neví, kdy to skončí. Víme, že na přelomu března, dubna se bude vstupovat do další podetapy. No pak nás čeká co je po 13. 14. čeká na 14. etapa, no a potom je to jak daleko do 15. etapy, pak už zbývá poslední etapa. A jestliže dneska pan Junický odkupuje, realizuje zpětný odkup našich podílů, tak všichni víme, že to může udělat jenom ze zisku. A jestliže dneska my jsme v zisku, tak jaký tady je riziko? Pojďme se ještě podívat, ještě se vrátím k té nominální hodnotě. Takže tady vidíme společnosti, které se nějakým způsobem vyvíjejí. Vidíme tady Apple, vidíme tady hodnotu akcí Apple a Google a podobně, Amazonu, Microsoftu a tak dále. To jsou všechno společnosti, které začínaly, když měla tržní hodnota jejich akcie nižší hodnotu, než byla jejich nominální hodnota. Takže tady možná jenom trošku srovnání, trošku pojďme porovnávat. My víme všichni, co to je Apple, víme všichni, co to je Google, co to je Amazon, Microsoft, víme všichni, co to je Coca-Cola. Pojďme si zkusit říct, co to je dopravní trh.
Je to větší trh než trh hardwarem, se softwarem, nebo trh s Coca-Colou? Já už to nechám na odpovědi, nechám to na vás. Jenom si pojďme říct, znova říkám, nemůžeme říkat, jakou cenu bude mít naše akcie, ale můžeme porovnávat. Můžeme říct, můžeme ukázat, jak se vyvíjí Apple, jak Apple zahýbal světem, ale jak může, pojďte se vrátit na ty předchozí snímky, když prostě to je Skyway, to znamená obrovský pokrok, obrovský skok dopředu, obrovský posun ve všem, v rychlosti, v ekologii, v investičních nákladech a tak dále, a tak dále. Je to prostě skok, který vyjadřuje i to vákuum, více jak stoletý vákuum v inovaci dopravní technologie, kdy se prostě nic nového nestalo. Možná ještě bych tady chtěl říct, připomenout to talk show kanceláře Evropské unie v České republice, které jsme se zúčastnili, kdy se mluvilo o tom, že prostě ta ekologie se musí řešit. Mluvil se o tom, že tady produkujeme, jenom v České republice produkujeme 10 tun CO2 na jednoho obyvatele České republiky, na každé miminko, na každého důchodce, prostě na každého z nás 10 tun ročně. A teďka já tady mám ještě z toho posledního videa pana Junického takovou krásnou větu, kdy mluví o, ne o CO2, ale ještě k tomu CO2, ještě než to dokončím, ještě řeknu další informace, konkrétně z toho talk show, kdy oni tam mluvili o tom, to znamená představitelé Evropské unie mluvili o tom, že ten CO2, to je jenom jeden z mnoha skleníkových plynů, nebo z mnoha produktů, který my tady produkujeme díky naší civilizaci, díky tomu našemu průmyslu, jo, začalo to tou průmyslovou revoluci a tak dále, který my tady produkujeme. To je jenom jeden plyn. A ten jeden plyn v tomhle množství, připomínám 10 tun na hlavu a rok, se bude, každý ten kilogram se bude odbourávat tisíce let naší půdě, naší zemi. Není to jenom to, co nadejcháme, ale to, co spláchnou deště do naší půdy a to, co sníme a to, co vypijeme, tak toho nám tady přibývá tempem, který jsem naznačil. 10 tun, to je na celou Českou republiku krát 10 milionů. Takže 100 milionů tun za jeden rok, jenom v České republice. A ten program, který Evropská unie spustila, tak bude trvat až do roku 2050, přičemž jenom po jednotkách procent se to bude snižovat, ale víte co, já chci říct hlavně to, že oni nemají řešení. Oni prostě nemají řešení. To jediné řešení, které tam nastínili, tak je elektromobilita. Jenomže to není řešení. My více jak 50% elektrické energie vyrábíme v tepelných elektrárnách. Paradoxně, dneska jsem si uvědomil, tady v Trutnově nakoupil magistrát, já jsem zrovna o tom mluvil předtím s jedním představitelem našeho magistrátu, když se to nakupovalo, prostě nakoupil elektrické autobusy. Ale víte, kam se ty autobusy jezdí nabíjet? Do elektrárny, která má tři vysoké komíny a chrlí do ovzduší prostě smog z komínu, to znamená do tepelné elektrárny. Chápete?
Potom neviem, aký to má smysl. Tie elektrické autobusy, oni sú úžasní, oni úplne nádherne, oni jezdí potichu, oni tenež nejsou slyšet. Když si sednete dovnitř, tak to je nádherný, já jsem ještě neseděl, ale dovolím si to představit, to všechno úžasný, ale co. Tam na tom talk show pan Niedermayer mluvil o tom, že k tomu, aby jsme mohli spustit elektromobilitu nebo prostě rozšířit výrobu elektrických automobilů, tak potřebujeme spustit minimálně dva temelíny, dvě atomové elektrárny. Oni samozřejmě už nepůjdou do stavby nových tepelných elektráren, dobře, ale ty staré tepelné elektrárny prostě tlumit, to není jen tak. Můžeme to tlumit, až teprve budeme mít náhradu za tu, až teprve budeme mít výrobní kapacity pro tu elektriku. A to jediné řešení, znovu opakuju, je jaderná energetika. Takže kde jsme? Co myslíte, kam se ukládá jaderný odpad? A nebo možná už jenom jedno slovo Černobyl. A už opustíme tu myšlenku. Takže pojďme se vrátit k těm společnostem, které tady jsou, kde vidíte, já nevím, třeba Google nebo Amazon nebo Microsoft. To jsou ceny jejich akcí v dolarech. Ale co vyřešil? Co vyřešil na planetě Apple, co se týče ekologie? Co vyřešil Google, co vyřešil Amazon, co vyřešil Microsoft? Navíc musím říct, že doprava je největší, drtivě a zdaleka největší biznis na planetě. Je to strategický biznis. Vždycky bude potřeba doprava. Bez dopravy, prostě bez počítače, já si to dovedu představit. Bez Google si dovedu představit život. Bez Coca-Coly samozřejmě taky. Ale nedovedu si představit život bez dopravy, když bych přišel do supermarketu a tam bych koukal na prázdné regály, protože dneska, jak víme, tak my i jabka dovážíme ze Španělska, z Itálie, nebo i česnek dovážíme z Číny a podobně. Takže to je k nominální hodnotě, nebo takové povídání o nominální hodnotě a o tom, jaký je rozdíl mezi tržní hodnotou, nominální hodnotou, nebo řekněme skutečnou hodnotou a taky, jak se ta tržní hodnota vyvíjí. No. A teďka mi tady vypadl jeden snímek, ale to se omlouvám. Já jsem tady měl snímek o tom, když teď nevím, jak bych ho tam dal, ale asi už to nedáme, ale vy jste ten snímek viděli. Já se vrátím k tomu, co říkal pan Junický třeba na Ecofestu a jinde. My máme možnost tu technologii nebo záchranu planety nebo to, o čem jsem tady mluvil a o čem mluvím velmi často, podpořit buď to vlastními investicemi nebo tím, že pozveme další investory. A pokud my tady uděláme dobrou práci, uděláme tu práci správně, uděláme těch 7 kroků, které jsou potřeba, tak my nejenom, že získáme tým, nejenom, že vybudujeme tým, ale my zároveň tím, že opravdu naplníme těch 7 kroků jednotlivě, tak ten tým budeme i do hloubky. To znamená, že my naučíme řadu investorů pod náma taky budovat tým a oni naučí taky budovat tým a prostě se ta naše aktivita duplikuje do hloubky. To je obrovský téma, velký téma a to, co mě tady chybí, tak je
tak je moje zkušenost v číslech nebo moje historie 2,5 leta nebo necelý 3 roky v číslech, kde opravdu to je o už ten první, druhý měsíc o desítkách tisíc korun na bonusech a o tom, jak se to duplikuje dál. A je to o tom, že ty čísla prostě jsou uvěřitelné a jsou reální. Já jsem tu tabulku, kterou jsem měl připravenou a která mě tady někde vymizela, slibuju, že příště ji ukážu, tak tu jsem značně podhodnotil. Já jsem ty čísla tam dal ne podle reální mý statistiky v kabinetu, ale já jsem je podhodnotil a příště řeknu přesně kde. Takže i přesto, že jsem ty čísla podhodnotil, i přesto, že jsem ty procenta podhodnotil, a nebo respektive jsou reálná čísla jsou někde podstatně výš, tak i přesto tam jsou čísla pro ty z vás, kteří se chcete angažovat, anebo kteří se angažujete v tomhle oboru, myslím tím, že zvete další investory a tím, že budujete týmy, tak jsou tam čísla na začátku 10 000 a v dalších měsících 100 000 korun. Nemám to tam v dolarech, ale v korunách. No, já si myslím, že jsme dneska naplnili čas a že možná aspoň mám pro příště ještě co dokončit, nebo to, co jsem slíbil, tak chci dodržet, chci vám to ukázat, chci vám, já tam mám takovou tabulku, kde je počet investorů a vedle toho je tabulka, kde je počet aktivních investorů, kde jsem použil procento, kde jsem použil 15% přepočet, to znamená z těch aktivních investorů, z těch investorů, které jsem pozval, tak jenom 15% je aktivních, ale znova upozorňuji, že to číslo já mám o dost větší, ale já to příště vysvětlím, jak to je. A mám tam samozřejmě čísla, které se odrážejí potom na bonusech. A je to výzva pro všechny z vás a pro ty, kteří třeba ještě nejste aktivní, anebo už jste aktivní, ale nejste schopni nebo ochotní si představit ty čísla, které jsou reální, tak je to pro vás výzva, abyste se příště podívali na webinář, nebo ty, s kterými mluvím osobně, tak jim to představím osobně, nebo už představuju. No, já myslím, že mohli bychom končit tímhle obrázkem. Já myslím, že máme před sebou skvělou budoucnost, nádhernou budoucnost, ale nejenom o tom, že takhle můžou vypadat, nebo daleko optimistěji můžou vypadat naše čísla, čísla, které se vztahují k našim akcím, k našim podílům. Je to taky o tom, tahle tabulka, že investory, které do toho pozvem, tak v podstatě prostě už tím, že do toho pozvem, tak pomáháme dalším lidem, ale pomáháme na druhou, protože my pomáháme planetě, pomáháme třeba s tou dekarbonizací Evropské unie a celému světu a pomáháme i změnit život jednotlivých investorů, protože zkuste si představit dividendu. Zkuste si představit svůj balíček, zkuste si představit tohle číslo nebo procentuální nárůst a zkuste si představit tu dividendu. Takže o tom to je. Loučím se pozitivně. Ono to ani jinak nejde, co se týče Skyway, prostě to je,
To je jedno velký pozitivum a jsem za ty 3 roky prostě nezaznamenal, kromě některých negativních recenzí a toho třeba, co se stalo teďka v té Lombardii. Ale to jsou prkotiny, to jsou prostě bez překážek, to nejde, překážky nás posouvají. Takže moc přeju všem krásný večer, nádhernou budoucnost, přeju všem potenciálním dolarovým milionářům nebo i můžu použít i jiný čísla nebo jiný výrazy. Přeji všem krásnou budoucnost a přeji všem, aby jsme se setkali, se možná nejvíc setkávali na našem systému vzdělávání. A teďka třeba konkrétně 25.3. v Brně v hotelu Myslivna, kde budeme mít retorický seminář a kde budeme startovat další kolo našeho systému vzdělávání pro další nové investory, aktivní investory. Takže děkuji, moc děkuji za vaši pozornost a přeju krásný večer.